Statovní číslo. Bylo tam i číslo, ale už svítilo sluníčko. Kilometrů, jak to uvařím. Ale to je pínač na plým, který je 40 kilometrů. Ty obejde se na ně. Oni to není listopad, ale vlasopad. Jak se ti to podaří? Ale je to vidět, že to má címa v rukách. Chirurgická práce. Ne, právě proto, protože já bych to tam ještě, já bych to tam nedal nalet. Ale když zjistíš, že to je nekvalitní, to stoupneš má. Z touhle mapky. Při příjezdu do Pardubického zámku musíte tam prostě najít takovou uličku mezi nás hodně, takže se budeme muset smrsknout, ale vejdeme se tam. Dostanete na zámku ještě kartonový kus papíru, který musíme dát pod auto.
Teď už po hodině dneska má silnou konkurenci, no. Já jsem jednou založil. Neplacím k rezervaci, takže se nezlobte. Budeme koukat, nebudeme hrabat. To je nová škola, co to? Tak jsem bezpečně vypadá. 153 test, prosím, je to ten, jaký ten bych měl nebo něco? Já tam dorazím na kole, jo? Dobře, tak jdeme.
se si možná přihlásili, ale jakože takových... Petrka přišel, hele. Z Baka jsem tisíc. Organizaci.